atrakce breakdance, večerní jízda, kolem 9. večer, nějak že půl desátý, za 6 euro, tak si dáme noční jízdu. Když jsem točil ten off-ride, tak vypadala to celkem pěkná ta jízda, tematický to bylo takový, tak jsem zvědavý, jaká bude jízda teď. Tak za okamžik. Na vozenku breaku mám tady toho týpka, nějakýho kluka. Snad ty tam vidět, jo, takhle. Tak snad to vidíte. Tak s tímhle týpkem jdu. Za okamžik. Tak jdem. Hier München vorne, wir haben noch Plätze hier. Jeder wie möchte, jetzt nur ein Schritt im München Platz nehmen, einsteigen hier. Immer rein in die Box hier. Alles an, wenn ihr will.
Takže lepší než česky, říkáš? Ne, jako je zřejmě líp než česky, no. A prej údajně je ještě lepší ten druhý breakdance. To je záda. Tak jo. Byla paráda. Já jsem to užil. Pecka. Další videa z Oktoberfestu na CzechRMS TV. Jedeme dál. Bomby večerní na Oktoberfestu v Mnichově.